Poplašní alarm proti požáru chráni životy. Dým môže zabiť vás i vaši domácnosť dlho predtým, ako vznikne požár. Budete mít väčší šance zabrániť požáru ve vašej domácnosti, když budete mít poplašní alarm proti dýmu. Je vhodný mít alespoň jeden poplašní alarm na každém patře vášho domu. Když ešte alarm nemáte, požární služba vám ho môže dodať a namontovať zdarma. Když už alarm máte, môžete využiť služby zdarma ako napríklad kontrola a nastavenie alarmu pro vašu bezpečnosť. Požární a záchranná služba Jižního Walesu zabezpečí stejnou starostlivosti pro všechny domácnosti našich komunít. Požární alarmy mluví stejným jazykem ku každému, když jde o život. Na více informací se můžete zeptat na čísle 0800 169 1234.